Atlantický vítr se přehnal přes palubu transportní lodi, těžký a hořký, a štípal do tváří zajatých německých důstojníků, kteří stáli schluklí u zábradlí. Pod nimi se nekonečně valil šedý oceán, pohyblivá plocha oceli a mrazu, která jakoby pohltila veškerý pojem času. Byl konec roku 1943 a kdysi sebevědomí generálové Afrika korpsu okusili prach porážky v severní Africe. Nyní byli odvedeni do rukou neznámého nepřítele. Jejich uniformy byly úhledné, ale obnošené, jejich držení těla strnulé, jejich mlčení obtížené výpočty a zraněnou hrdostí. Ještě nevěděli, co je čeká, jen to, že míří na západ do země, kterou nikdy neviděli, ale o které slyšeli v projevech, karikaturách a propagandistických filmech. Generál poručík Erwin Menzel stál stranou od ostatních, ruce založené za zády, boty pevně v nohou, jako by zůstal na cvičišti a ne na cizí palubě. Velel tisícům a hluboce věřil v disciplínu, přesnost a jistotu německého inženýrství. Zhroucení zásobovacích linií, vzdušná převaha spojenců a neúprosné vyčerpávání v pouštní válce však zredukovali jeho armádu na rozptýlené zbytky. Jeho kapitulace byla tichá, téměř nevyhnutelná. Přesto kapitulace neznamenala přijetí. Jeho čelist zůstávala napjatá, pohled nerušený, zatímco studoval neklidný horizont. Ostatní důstojníci kolem něj se na sebe kradmo dívali a každý z nich přemýšlel, jestli ho budoucnost čeká ponížení, zanedbání nebo něco horšího. Plukovník Friedrich Beck byl mladší, jeho tvář stále byla zarostlá porážkou. Neustále se měnil, jako by se nedokázal vžít do role zajatce. Major Hans Spittel si zvykl zapalovat cigarety, které mořský vítr nikdy nedovolil hořet. Generál Karl von Wetzel, starší a klidný, se tvářil téměř královsky nehybně. Tito muži kdysi podepisovali rozkazy, které určovaly život a smrt. Nyní existovali zcela na uvážení svých věznitelů. Někteří se snažili utěšit zvěstmi o spravedlivém zacházení. Jiní šeptali o sovětských táborech, kde muži mizeli v chladných jámách práce a hladu. Nejistota je hlodala víc, než kdy dokázali řetězy. Americký námořní poručík, který dohlížel na jejich přepravu, se k nim choval s podivnou formálností, dělnicky, ne nepřátelsky. Četl jména z podložky a čekal na potvrzení. Žádné posměšky, žádné teatrálnosti s dominancí. Američané dodržovali postupy, jako by se válka nikdy nestala osobní. To Němce znepokojovalo víc než krutost. Nepřátelé se měli navzájem nenávidět. Nenávist rámovala svět do jasných linií, ale zdvořilost tyto hranice rozmazávala. Menzel to pocítil nejvýrazněji, když mu poručík přikývl se stejnou mírou profesionality, jakou by nižší důstojník projevil nadřízenému ve štábu. Aniž by to chtěl, připomnělo mu to život, který ztratil. Dny plynuli na oceánu. Důstojníci mluvili jen málo, kromě krátkých kontrolovaných poznámek. Atlantický chlad jim pronikal do kabátů. Zkoumali horizont, jako by jim samotné moře mohlo odhalit osud. V noci spali v čistých palandách a lodní motory hučely s pevnou sebedůvěrou. I to je překvapilo. Všechno na Američanech působilo industriálně, rozlehle, podivně organizovaně v měřítku, které přesahovalo cokoliv, co by Německo dnes dokázalo unést. Bylo to, jako by je oceán nesl nejen k jinému břehu, ale do úplně jiného světa. Když se konečně vynořilo pobřeží, jevilo se v ranní mlze jako dlouhá stálá linie lesů a průmyslových odvětví. Nebyly tam žádné krátery po bombách, žádné ruiny, žádné vyhořelé kostry továren. Z komínů, které patřily živoucím městům, se valil kouř, ne doutnajícím troskám. Civilisté se volně pohybovali po silnicích. Děti chodili do školy v zářivých vlněných kabátech. Válka, která v Evropě tak vše pohlcovala, zde jakoby existovala jen na okraji. Důstojníci pozorovali skrz mřížované latě nákladních transportérů, které je vezly do vnitrozemí. Jejich ticho se prohloubilo. To byla realita, se kterou nebyli připraveni setkat. Projížděli městy, kde výlohy obchodů otevřeně vystavovaly chléb, ovoce a maso v množství, které by se doma zdálo nemožné. Novináři hlásali titulky. Vlaky jeli po naleštěných kolejích. Civilisté se nezastavovali, aby se podívali na vězně. Místo toho život pokračoval v rytmu nedotčeném zkázou.
Ticho jako první prolomil Beckův hlas. Opravdu takhle žijí během války? Odpověděl Menzel tiše. Nemuseli za to platit. V jeho tónu nebyl ani obdiv, ani hořkost, jen uznání nerovnováhy, která již formovala výsledek války. Jak konvoj postupoval dál, pole a lesy ustupovaly čtvercové geometrii vojenské základny. V rozích se tyčily strážní věže. Ostnatý drát ohradil perimetr. Přesto se tam neslyšeli žádní hlídací psi vrčet, žádné ponižující povely. Brány se rozvážně otevřely a odhalily kasárny uspořádané v přesných řadách, z komínů se valil kouř, který připomínal teplo, ne trest. Němci se instinktivně narovnali, očekávajíc, že se kvůli potupám plynoucím ze zajetí vykradou. Místo toho spatřili něco, co je znepokojilo hlouběji než nepřátelství. Tábor byl čistý, uspořádaný a udržovaný s takovou úrovní přísné hygieny, která se zdála být téměř institucionální. Američtí vojáci se pohybovali klidně a s rozvážnou efektivitou. Lékařská budova stála přímo před očima, s čistými okny a otevřenými dveřmi. Jídelna s dlouhými stoly byla připravena na praktické jídlo, ne na zbytky. A blízko středu tábora v budově, z jejíž střechy se slabě valila pára, se nacházelo něco, co Němci vůbec nečekali. Sprchy. Ne studené, občasné oplachování, ale pravidelné, z vodovodu vyhřívané sprchy, hučící stálým tlakem vody. Spytel zašeptal, že i z dálky je důsledky zasáhly. Museli si je postavit sami. Menzel nic neřekl. Chápal, co vidí. Američané tento tábor nenavrhli ve spěchu ani krutě, ale v souladu s očekáváním disciplíny a pořádku nešlo o luxus. Byla to infrastruktura. A infrastruktura odrážela moc. Jejich dobytí jim vzalo velení. Plavba jim vzala jistotu. Ale toto konečné odhalení toho, co nepřítel mohl poskytnout i svým vězňům, zahrnovalo něco mnohem hlubšího, jejich předpoklady. A když důstojníci vystoupili z nákladního auta a poprvé se dotkli americké půdy, začala se formovat tichá pravda, nevyslovená, ale nezaměnitelná. Pokud se Spojené státy takto chovaly ke svým nepřátelům, co to pak vyjadřovalo o světě, o kterém si mysleli, že ho budují? Ještě neviděli záchody. Ještě nečelili plnému šoku, který je čekal v kasárnách. To odhalení mělo přijít. A až přijde, otřese jimi víc než kdykoliv předtím porážka. Brána se za nimi zavřela s tlumeným cinknutím, dostatečně definitivním, aby jim připomněla, že už nejsou svobodní muži, ale ne natolik ostrým, aby naznačovalo krutost. Tábor páchl dřevěným kouřem, pracím mýdlem a hlínou, podivně domácí kombinace na místo určené k zadržování nepřátel. Němečtí důstojníci se pohybovali v malých skupinkách, opatrně a stuhle, zatímco je američtí strážní spíše gesty než křikem ukazovali k jejich přiděleným kasárnám. Pravidla tu očividně existovala, ale byla vymáhána bez okázalosti. Už jen to nově příchozí znepokojovalo. Očekávali hněv, rozhořčení, možná i odvetu. Místo toho se s nimi zacházelo jako s teplými lidmi. Dřevěné podlahy byly čistě zametené, kovové palandy uspořádané ve stejných rozestupech, ne měkké, ale ani ne ponižující. Deky úhledně složené, v jednom rohu žhnula kamna vyzařující stálé teplo. Na nástěnce byly úhledně psané rozvrhy táborů. Menzel si je v tichosti prohlížel. Připomínalo mu to spořádaný výcvikový areál, ne vězení. Ta podobnost ho zasáhla víc, než kdyby to místo bylo drsné. Důvěra ho spíše odzbrojovala, než vyhrožovala. Seržant se představil jednoduše jako Johnson. Pokyny dával jasným, téměř mechanickým jazykem a dělal pauzy, aby je nechal přeložit přiděleným tlumočníkem v táboře. Osobní věci měly být inventarizovány. Dopisy mohly být psány každý týden. Jídla se podávají ve standardních časech. Vyžadují se lékařské prohlídky, denní kontroly. Hygiena byla dodržována bez výjimky. Hlas tlumočníka nesl tón slabého pobavení, jako by věděl, že další část vyvolá nedůvěru. Sprchy jsou k dispozici střídavě, včetně teplé vody. Slova se mezi důstojníky šířila jako nečekaný poryv větru. Horká voda, pravidelně. Není na příděl. Není sezónní. Není závislý na zásobovacích konvojích.
Bylo to možná malé prohlášení, ale v kontextu války to bylo ohromující. Skupinu odvedli k prádelně. Z větracích otvorů na střeše se valila pára. Uvnitř lemovali podlahu a stěny dlaždice, čisté a světlé. Řada sprchových hlavic se třpytila jako stříbrné nástroje. Když desátník otočil ventilem, voda se kaskádovitě stékala dolů v stálém, teplém proudu. Neprskalo to. Neprskalo to jako pramínek. Teklo to s konzistencí a tlakem, jako by zásoby byly nekonečné. Beck zíral na vodu, jako by byl svědkem kouzelnického triku. V poušti, zamumlal Menzelovi, počítáme nabíračky. Menzel pomalu přikývl. Vzpomněl si, jak důstojníci kdysi přidělovali vodu na mytí bot, jak mužům tváře praskaly pod štěrkem. Rozdíl nebyl jen praktický. Bylo to symbolické. Infrastruktura odrážela priority. Priority odrážely schopnosti. Schopnosti odrážely moc. Von Wetzel vstoupil do sprchy poslední. Prohlížel si odtoky dlaždice, naleštěné armatury. Jeho výraz zůstal neutrální, ale jeho oči říkali něco jiného. Výpočet. Porovnával, měřil, přehodnocoval. Celoživotní vojenské inženýrství a logistika jasně ukazovali, co se děje. Američané nebyli vytížení, netrápili se. Budovali systémy navržené tak, aby vydrželi. To znamenalo, že očekávali vítězství. Návrat důstojníků do kasáren se změnil. Ne fyzicky, to ještě ne, ale vnitřně. Tábor zpochybnil něco základního. Jejich světonázor. Představovali si Ameriku jako národ hojnosti používané nedbale, kulturu přebytku. Ale tohle nebyl přebytek, tohle byl řád, to byla disciplína. To byla síla projevená bez nutnosti oznamování. Během následujících dnů se vytvořily rutiny. Probudili se na ranní nástupní hovor, jedli jídla připravená v průmyslových kuchyních a viděli, že dozorci se střídali ve směnách podle rozvrhu, který běžel jako ozubená kola hodinek. Prádlo se vyzvedávalo a vracelo čisté, označené identifikačními čísly spíše než jmény. Táborová ošetřovna prováděla vyšetření s profesionální efektivitou. Dokonce je každý týden navštěvoval holič, který stříhal vlasy zkušenou dovedností. Důstojníci se stali účastníky systému, který byl navržen tak, aby uživil tisíce lidí bez námahy. Objevily se chvíle tiché ironie. Spittel, stále posedlý cigaretami, zjistil, že americká kantýna prodává tabák za regulované ceny. Když se pokusil smlouvat, prodavač jen zmateně zamrkal. Proč by se cena měnila? Zeptal se prodavač. Spittel odcházel nejistě, nejistý si, co si počít s předvídatelností. Beck, stále neklidný, se snažil prosadit pocit nadřazenosti tím, že strážnému recitoval německé vojenské úspěchy. Strážný zdvořile naslouchal, přikývl a pak se zeptal na Beckovo rodné město, jestli má divadla nebo fotbalové kluby. Konverzace se s odzbrojující lehkostí stočila od dobývání k každodennímu životu. Beck stichl, když si uvědomil, že ho strážný nevnímá jako symbol ideologie, ale jako člověka. Nebyla to laskavost, co je znervozňovalo. Šlo o neutralitu celé věci. Američané je nemuseli nenávidět. Válka pro ně nebyla křížovou výpravou. Byl to úkol. Seriózní, organizovaný a ohromně zásobený. Menzel trávil večery sezením u kamen, pozorováním mihotání plamenů a posloucháním slabých zvuků vzdáleného hučení generátorů. Chápal, způsobem, který ho cítil jako tupou bolest v hrudi, že se Německo s tím nemůže rovnat. Říšské továrny se napínaly, města hořela, železnice praskaly. Američané postavili sprchy, které fungovaly, vlaky, které jezdily, tábory, které fungovaly jako tiché motory. Nebylo to dramatické, ale bylo to rozhodující. A přesto ne všichni zajatci toto poznání zvládli stejně. Někteří se ještě více drželi víry v konečné vítězství, jiní šeptali, že se je Američané snaží změkčit, oslabit, obrátit na svou stranu. Další věřili, že tato útěcha je past. Ale pochybnosti, jakmile se jednou objevily, nezmizely snadno. A pochybnosti více než kulky nebo bomby mohly změnit směr loajality. Jednoho rána, když sníh padal pomalu, tlumeně, vločkami, byli důstojníci odvedeni na společnou latrínu.
Řady stánků, porcelánové armatury, dvojité nádrže na vodu, chromované splachovací páky vyleštěné častým používáním. Voda tekla proudem. Čistá, průzračná, spolehlivá. Místnost voněla dezinfekcí, ne hnilobou. Ticho drželo skupinu na místě. Šok, který sprchy teprve začaly, způsobily toalety. Menzel stál nehybně se zaťatou čelistí a hlubokým dechem. Von Wetzel krátce zavřel oči, jako by uznal porážku v soukromé hádce. Beck si zašeptal téměř pro sebe. My jsme stavěli pevnosti, oni stavěli vodovodní potrubí. A v tom okamžiku se válka stala skutečnou novým způsobem. Ne jako ideologie, ne jako nacionalismus, ale jako schopnost. Důstojníci si uvědomili, že nebyli poraženi jen v tažení. Byli poraženi systémem, který fungoval i ve válce. Toto poznání je nezlomilo, ale změnilo je. Skutečný konflikt už nebyl mezi národy. Byl to konflikt mezi světem, o kterém si mysleli, že existuje, a tím, který se před nimi odehrával. Dny se usadily do rytmu a rutina se stala tichým jevištěm, kde se začalo odhalovat to nejpodivnější zjevení ze všech. Důstojníci si brzy uvědomili, že Američané nezajišťovali pouze čistotu a infrastrukturu. Zajišťovali protokol, hodnost byla uznávána, pozdravy se vyměňovaly tam, kde to bylo vhodné, a tituly se vyslovovaly s přesností. Když se mladý americký poručík poprvé postavil do pozoru a před slovem zasalutoval generál poručíkovi Erwinu Menzelovi, němečtí důstojníci stuhli. Ne proto, že by toto gesto považovali za urážlivé, ale protože očekávali opak. Porážka, kterou zažili, jim znemožnila respekt. Přesto zde v tomto neznámém táboře nebyla vojenská identita zbavena. Byla jednoduše přemístěna do jiného systému. Ten jediný pozdrav dopadl jako kámen do hluboké vody a rozvířil všechny předpoklady, které Němci přinesli přes oceán. Tato úcta se nezrodila z obdivu. Byla to procedura, politika a něco staršího než ideologie. Představa, že voják, i nepřátelský voják, je součástí nevysloveného bratrstva těch, kteří chápou velení, odpovědnost a důsledky. Američané je nepřijali, nepřivítali je, ale uznali je. A toto poznání proniklo hlouběji než krutost nebo laskavost. Výslechy byly vedeny stejným způsobem, ne hlučně, ne vyhrocovaně. Tichá kancelář, stůl, káva slabě vonějící popražené čekance a americký zpravodajský důstojník, který mluvil plynně německy s klidným, téměř akademickým odstupem. Otázky byly věcné, promyšlené, někdy až zdvořilé. Vyšetřovatelé naslouchali. A to byla, ku podivu, ze všech nejvíce odzbrojující taktika. Němečtí důstojníci byli připraveni odolat tlaku, nátlaku a ponižování. Nebyli připraveni odolat konverzaci. Jeden z vyšetřovatelů, kapitán Samuel Adler, se stal obzvláště silným zdrojem napětí. Ne kvůli nepřátelství, ale kvůli porozumění. Rozpoznal odkazy na doktrínu, terminologii dodavatelského řetězce, dokonce i žargon pouštní války. Zeptal se Beknota, proč jste ustoupil? Ale kdy vaše logistická jednotka nedokázala udržet operační tempo? Byl to rozhovor inženýra s inženýrem. Byl to rozhovor vojáka s vojákem. A Beck, který se vždycky pyšnil přesností svého logistického plánování, se přistihl, že vysvětluje detaily, než si uvědomil, že překročil hranici, kterou chtěl střežit. Menzel tyto interakce pečlivě sledoval. Rozuměl bojišti ideí mnohem lépe než Beck. Respekt, když je projevován, se mohl stát mostem. A mosty byly nebezpečné věci. Umožňovaly nejen východ, ale i vstup. Ale ty nejtransformativnější výměny se neděly v kancelářích. Dělo se to mimochodem, na verandách, při pracovních záležitostech, ve chvílích, kdy válka na chvilku ustoupila. Dozorci diskutovali o baseballu. Vězni diskutovali o stavu německých zimních zásob. Jednoho večera, těsně před soumrakem, někdo hrál na harmoniku a skupinka Američanů se místo rozešla a poslouchala, jen se zastavila. Hudba svlékala uniformy rychleji, než kdy dokázala diplomacie. Von Wetzel, který byl ve svém mlčení nejneochvějnější, se ocitl v nepravděpodobném rozhovoru se strážným, který se zmínil, že před válkou pracoval v automobilovém průmyslu. Generál naslouchal a očekával naivitu.
Ale když strážný popisoval montážní metody, dělbu práce a distribuční sítě, Wetzel pocítil mrazení z poznání. Americké stroje nebyly nadřazené proto, že by byly inspirované. Byly nadřazené, protože byly vyráběny ve velkém měřítku. Ne řemeslně vyrobené, postavené. Jakmile byl tento rozdíl pochopen, byl nevratný. Přesto ne všechny interakce policisty obměkčily. Některé prohloubily jejich neklid. Jedno odpoledne Menzel sledoval, jak skupina strážných přijímá zásilku konzerv a zdravotnického materiálu. Bedny byly opatřeny daty starými sotva týden. Zásoby se neustále doplňovaly. Dokonce i tábor, místo určené pro vězně, byl pravidelně zásobován nepřerušeným logistickým řetězcem. Menzel myslel na Německo, kde města přidělovala chléb na příděl, kde byly bombardovány železniční tratě a kde zranění vojáci čekali celé dny na lékařskou pomoc. Uvědomil si, že válka nebyla jen prohrou v bitvách. Ztrácelo se v prostorech mezi nimi, v továrnách, přístavech, farmách, silnicích. Američané nemuseli zlomit vůli Německa, stačilo, aby ji přežili. Ale byl to jediný okamžik v jídelně, který lidskou proměnu plně objasnil. Americký seržant omylem upustil tác, čímž vylekal mladého německého poručíka, který sebou tak prudce trhl, že se mu káva rozlila po uniformě. Seržant se okamžitě omluvil, ne z viny, ale instinktivně, jako by se jednalo o jakýkoliv jiný incident na pracovišti. Mladý důstojník na něj ohromeně zíral. V říši se omluvy valily směrem dolů, nikdy ne nahoru ani do stran. Představa, že by se věznitel omlouval vězni za okamžik nešikovnosti, byla téměř nepochopitelná. Seržant však pouze utřel rozlitou skvrnu, přikývl a pokračoval. A tímto malým činem se v poručíkovi lehce zlomilo něco křehkého. Respekt loajality nezískává, ale narušilo to jistotu. A jistota byla základem, na kterém stála každá armáda, každá ideologie. Večery se staly nejtižším bojištěm myšlenek. Důstojníci se shromáždili u kamen, někdy mlčky, někdy mluvili opatrně, jako by procházeli minovým polem víry. Nemluvili o Hitlerovi, nemluvili přímo o říši, ale diskutovali o infrastruktuře, zdrojích, logice budoucnosti. Mluvili o kontrastu mezi tím, co viděli v Africe, Itálii a Rusku, a tím, co teď vidí tady. Nebylo třeba nahlas vynášet závěry. Závěry se formovaly samy. Jednou v noci, když kolem oken padaly měkké vločky sněhu, se Menzel přistihl, že se nedívá na kamna, ale na čisté podlahové prkna pod botami. Oheň praskal. Šeptaly se rozhovory. A v tom tichém prostoru věděl s naprostou jasností, že válka, kterou Německo bojovalo, nemohla skončit tak, jak bylo slíbeno. Věděli to i důstojníci kolem něj. Jejich mlčení znamenalo souhlas, ale souhlas neznamenalo přijetí. Ještě ne. Protože brzy budou posláni zpět, domů do trosek národa, do měst z popela, k rozptýleným rodinám, k hroutící se hrdosti světa, který již neexistuje. Brzy uvidí, zda důstojnost, které se jim zde dostalo, bude mít smysl i tam a zda úcta přežije návrat. Válka neskončila poslední bitvou, ale tichem, které se rozšířilo po celém světě jako pomalé uhašení dechu. Důstojníci v americkém táboře slyšeli zprávy zpočátku útržkovitě. Hroutí se německé hranice. Berlín obklíčen. Hitler mrtev. Bezpodmínečná kapitulace. Někteří přijali slova s otupělostí, jiní s nedůvěrou a někteří s prázdným pocitem nevyhnutelnosti. Tábor nepropukl v jásot ani smutek. Jen změnil tón, jako by se dlouhodobé napětí konečně rozplynulo a zanechalo po sobě jen ticho. Dozorci se neradovali, vězni se neprosili. Svět se změnil a přesto stále stáli na stejném místě. Repatriace začala v pozdních měsících roku 1945 a pokračovala až do roku 1946. Papírování, harmonogramy transportů, ověřování totožnosti, to vše probíhalo se stejnou procedurální přesností, s jakou se tábor řídil od samého začátku. Němečtí důstojníci balili své skromné majetky do plátěných tašek. Prošli branou, aniž by je propustili, ale vrátili se. Američané jim znovu zasalutovali, gesto bylo stejně formální jako v den jejich příjezdu. Menzel pozdrav opětoval.
Stejně tak von Wetzel. Beck zaváhal a pak ho následoval. Rituál teď něco znamenal, ale nikdo z nich nedokázal vyjádřit co. Plavba přes Atlantik byla klidnější než ta, která je sem přivedla. Oceán byl stejný, ale oni ne. Netlačili se na palubu. Neměřili vzdálenost ve dnech. Prostě pozorovali vodu, každý sám pro sebe a vedl vlastní zúčtování. Nikdo z nich teď neočekával vítězství. Čeho se báli, i když to nikdo neřekl nahlas, bylo uznání. Uznání toho, čím se Německo stalo. Uznání toho, čemu věřili. Uznání toho, co už nikdy nemohlo být obnoveno. Vylodili se v Německu, které se už nepodobalo národu, který slíbili bránit. Města ležela zničená, ne zraněná, ale roztříštěná. Ulice byly plné sutin, které se tyčily v rozeklaných kopcích. Celé bloky byly jako duté skořápky, okna zela jako zčernalá ústa, vzduch nesl zápach popela i měsíce po skončení bombardování. Jídla bylo málo, oblečení bylo opotřebované a nad davy se vznášelo ticho jako mráz. Lidé se pohybovali s unavenou opatrností těch, kteří se naučili nedoufat. Menzel procházel městem, které kdysi bývalo jeho rodným městem v Sasku. Pohyboval se jako muž hledající něco známého, k čemu by se mohl ukotvit. Ale každý orientační bod byl srovnán se zemí, každá vzpomínka poznamenaná. Kostelní věž se zřítila do své lodi. Školní dvůr, kde kdysi jako chlapec stál v pozoru, byl teď prázdným kráterem. Našel dům, kde bydlela jeho sestra. Ale cedule s uvedením ulice byla pryč a základy byly k nepoznání. Když ji požádal, aby jí mohl projít, jen zavrtěla hlavou a ukázala na řadu neoznačených a jednotvárných hrobů. Už se neptal. Von Wetzel odcestoval do Frankfurtu, kde očekával, že v něm zůstanou alespoň zlomky jeho dřívějšího života. Místo toho našel město prachově zbarvených duchů. Stál před troskami staré opery, stavby, kterou kdysi obdivoval pro její oblouky a řezby. Teď to byla jen slupka otevřená nebi. Zavřel oči a snažil se vzpomenout si na hudbu, která se tam kdysi ozývala. Ale paměť a realita se nemohly setkat, něco v něm se ohnulo pod tíhou té mezery. Beck si představoval, že jeho rodina bude čekat. Že možná vesnice jeho rodičů byla ušetřena, ale válka se neobtěžovala ušetřit nikoho. Našel jejich dům opuštěný, s rozbitými okny a nakřivo visícími dveřmi. Sousedé mluvili opatrně, jako by příliš přímý rozhovor mohl něco dalšího rozbít. Jeho rodiče byli pryč, evakuováni, vysídleni, možná mrtví. Nikdo nevěděl. Beck seděl na rozbitých kamenných schodech domu, rukama si zakrýval obličej a pocítil první opravdový kolaps víry. Říkal si, že přežití v americkém táboře bylo dočasné, ale teď si uvědomil, že přežití má svou cenu. Svět, do kterého se vrátil, už neexistoval. Spittel vyhledal svou ženu v Bavorsku. Našel ji živou, ale ne nedotčenou. V jejich očích byla opatrnost, kterou nepoznával, jako by se na něj dívala skrz sklo. Válka ji zestárla, ale do jejího výrazu se vrylo něco jiného. Vědomí utrpení, které snášeli sami. Nejdříve mluvili rozpačitě, pak s nucenou zdvořilostí a nakonec mlčky. Intimita, která je kdysi spojovala, se nyní zdála jako příběh vyprávěný cizími lidmi. Uvědomil si, že zajetí ho uchovalo v paměti, zatímco realita od ní vyžadovala změnu. Důstojníci se snažili obnovit alespoň zdání struktury, ale žádná se k ní vrátit neměly. Instituce, které je formovaly, byly pryč nebo zdiskreditované. Armáda se rozpustila. Vláda se rozpadla. Ideologie, která jim kdysi dávala smysl, se nyní spojovala s krutostmi, ničením a vinou. Lidé se vyhýbali diskusím o minulosti, s výjimkou šeptání. Každý rozhovor se zdál jako vyjednávání mezi zármutkem a popíráním. Ale nejhlubší rána nespočívala ve zničení měst nebo rozptýlení rodin. Bylo to v uvědomění si, že svět, za který bojovali, nikdy neexistoval tak, jak si mysleli. Disciplína, kterou považovali za jedinečně německou, existovala i v Americe. Silnější, čistší a podporovaná hojností spíše než nedostatkem. Čest, kterou považovali za neodmyslitelnou součást své vojenské tradice, byla jejich vězniteli vyrovnána a v některých ohledech i překonána.
Síla, kterou podle jejich názoru stělesňovalo Německo, byla zastíněna národem, který nemusel prohlašovat svou nadřazenost. Prokazoval ji tiše, prostřednictvím fungujících systémů, spolehlivé logistiky a schopnosti udržet si život i v zajetí. Menzel s tím zápasil velmi intenzivně. V noci se mu zdálo o táboře, ne jako o vězení, ale jako o zrcadle. Vzpomínal na teplé baráky, čisté podlahy, pravidelný režim, sprchy, které tekly bez přerušení. To nebyl žádný luxus. Byly to symboly národa založeného spíše na účelnosti než na mytologii. Svou identitu si vybudoval na víře, že velikost Německa pramení z jeho disciplíny a smysluplnosti. Válka mu však ukázala, že disciplína bez udržitelnosti je iluzí a smysl bez lidskosti je katastrofou. Von Wetzel se pokoušel psát. Psal dopisy bývalým kolegům, úředníkům městské správy, mužům, které kdysi mentoroval. Psal o obnově, o důstojnosti, o potřebě poučit se z porážky. Ale každý dopis se zdál jako vzkaz adresovaný ruinám. Adresáti byli rozptýleni, pohřešovaní nebo už nechtěli slyšet od generálů starého řádu. Nakonec přestal psát. Beck se pokusil o práci v malém skladu, kde třídil zboží přijíždějící po železnici. Vnutil se rutině a věřil, že opakování by mohlo zaplnit prázdnotu. Bedny, které zvedal, se však zdály beztížné ve srovnání s břemenem, které nesl. Kdysi přemisťoval armády. Teď skládal bedny a každý pohyb mu připadal jako pokání. Spittel se snažil znovu navázat kontakt se životem, který ztratil, ale vzdálenost mezi tím, kým byl a tím, kým se stal, byla příliš velká. Mluvil každým dnem méně. Neustále kouřil. Jeho ruce se už netřásly nejistotou, ale rezignací. Čas je nezahojil. Čas jen pokryl zbytky prachem. Jednoho zimního večera roku 1947 stál Menzel v troskách kostela, kde byl pokřtěn. Sníh se valil skrz otevřenou střechu, kde se zřítila věž. Vzduch byl tichý až na vzdálený vítr. Podíval se na rozbitý kamenný oltář a cítil plnou tíhu pravdy, kterou dosud prohrál. Válku, které se až dosud vyhýbal, nejenže prohrál. Ztratil svět, o kterém věřil, že do něj patří. Nevěděl, jestli je to trest, spravedlnost nebo jen následek. Věděl jen, že se v něm něco změnilo a už se to nedalo napravit. Jistota, která ho kdysi charakterizovala, se rozplynula v něco tiššího, bolestnějšího a trvalejšího. Nebyl zlomený, ale změnil se. A v této změně čekala pravda, které ještě nenašel sílu čelit. Neboť v tichu, které následovalo po porážce mezi zničenými domy a tichými ulicemi, se vznášela těžší otázka. Jestliže nepřítel mohl projevit důstojnost ve vítězství, proč jeho vlastní národ neprokázal důstojnost při svém vzestupu? Otázka neobvinovala, odhalovala. A jakmile byla odhalena, nemohla zůstat neviditelná. Menzel vzhlédl k bezstřešní obloze nad kostelem, do sněhových závějí vznášejících se vzduchem. Vločky sněhu se mu na kůži rozpouštěly. Nechal je. Někde za oceánem stále stál tábor, stále tekla sprcha a on teď chápal, že válka nikdy nebyla prohraná jen v bitvě, ale ve světě, v který se rozhodl věřit. To je pro dnešní příběh vše.